to náboj grády, oba týmy hráli na doraz, bylo to vidět i po tom náročném programu, který v sobě mají všichni hráči, tak bylo vidět, že tam dávají do toho úplně na maximum, prostě všechno, jeli na bomby. A s těma divákama v zádech to prostě to bylo vidět. Myslím si, že asi, i když to bylo vyrovnaný, tak takový ten vnitřní pocit, že to prostě zvládneme, asi mělo hodně lidí. A myslím si, že vždycky je důležitý vstup do toho mistrovství, že se nám povedlo ty zápasy, měli jsme na úvod těžký soupeře Finsko, Švýcarsko, a povedlo se nám v těch zápasech zabudovat, to mužstvo se dostalo do určitého klidu, zvyklo si na to prostředí, na ty diváky, protože ten začátek bylo takový to, vždycky je takový to očekávání a možná malinká nervozita a ty hráči si sklidnili, si myslím, protože viděli, jak ta hala jim pomáhá, jak to není prostředí proti ním, ale jak jim to hrozně pomáhá. No a pak si myslím, důležitý další faktor byl, že až na ten závěr, kdy byly nějaký drobný šrámy, tak že se to odehrálo bez ranění, protože třeba mistrovství zpátky nám hned na začátku vypadly první dva centři a to mužstvo hrozně poznamená. A třetí faktor si myslím, že se do toho zapojili v průběhu ty rozdíloví hráči, kteří přijeli, nebo hráči prostě obecně z NHL, čtyři kluci, a hrozně tomu pomohli. Přece jenom Nagano už je hodně zpátky, ale určitá podobnost tam je, tak jak to říkáš, tak to jako může tak být. Ono, ta chemie v tom týmu, nebo to rozložení těch rolí je hrozně důležitý, čím dál tím víc, a 20 hvězd nemusí znamenat výsledek, můžete mít silnou soupisku na papíře a hvězdy a nemusí si vůbec nic podařit. Takhle to v podstatě dopadlo Švédům, který vlastně nezvládli jediný zápas a odjíždějí zklamaný. A nám naopak postupně tím turnajem, jak přijeli i ty kluci, tak si myslím, že to právě bylo to, že najednou tam máte rozdílový hráče, který vám pomůžou, ale bez těch dělníků by to nikdy neuhráli. Takže tam každý ten jednotlivec měl fakt jako neskutečný přínos pro ten tým. Že kdyby z toho vypad jeden nebo dva, tak se ten tým může změnit. Je pravda, že třeba Flíček hrál výborně v té čtvrtý léně, pak onemocněl a přišel tam Stránský a nahradil ho taky výborně. Jo, ale těch změn tam bylo minimum, takže pak jako když do toho v tom posledním zápase naskočil Ščotka, to je taky příběh, že jo, který vlastně až do finálového zápasu nastoupí a prostě byl nedílnou součástí toho mužstva, v tom mužstvo ho přijalo. Mně pak bylo trošku líto těch kluků, když jsem potom viděl ty oslavy, že tam byl Lencík s Kovařčíkem, byli vlastně v civilu a tak nějak se radovali s těma klukama, celý to mistrovství absolvovali, ale prostě ten úděl byl takovej, že to zlato vlastně asi nemají, nebo se jim nepřipíše, nevím. Ale a radovali se samozřejmě taky spontánně, ale mě jich bylo trošku líto. No. My jsme v podstatě dali nejsilnější možný tým dohromady a odpověď, já úplně neznám tu odpověď, no, asi každý rok se to nepodaří vyhrávat, ale letos si to tak sešlo, že ještě to na to domácí mistrovství si ten hnací motor v těch lidech určitě těm hráčům strašně pomohl. Nevím, jaký by to bylo, kdybychom hráli v jiném prostředí nebo někde v jiné zemi, ale tak, jak si to pojmenoval, přijel ten, musí jezdit ty naši hráči nejlepší, bez nich to prostě nezvládneme a musí pomoct těm mladým, musí pomoct těm dalším generacím, který budou to mužstvo doplňovat. Špágr, mladý, vynikající, mně se líbil už nejvíc na těch dvacítkách, když hráli, a teď tam vlezl do toho a sehrál ten turnaj prostě úplně parádně, mazácky, to všechno zvládnu. Dostal, vynikající, že jo, výkon podal, díky němu jsme taky mistři. A když tyhle ty hráči to budou doplňovat, ale zároveň potřebují mít před sebou nějaký lídry, někoho, kdo bude vést, Roman Červenka, nevím, jestli ještě dá nějaký mistrovství světa, ale to je příklad taky té obětavosti tomu nároďáku. Kolikrát on byl i pranýřovaný, kritizovaný a pak se z toho zvednul
A teď poslední mistrovství světa dominuje, patří k našim nejlepším hráčům, tahounům, vyspěl hrozně moc. A tyhle ty hráče my potřebujeme. Potřebujeme, aby z těch kluků, který si jmenoval, aby se z nich stávali ty lídři, který pak potáhnou ty další a předávali to těm dalším. Takhle to vždycky bylo. Akorát, že tu základnu jsme měli daleko širší v té NHL a když někdo odmítnul, tak prostě přijeli jiný. Ale teď už musí jezdit skoro všichni. Zmiňoval si Pavla Zachu, že jo? Kdyby třeba neodmítal předtím, a přijel prostě, tak třeba se nějaká medaile uhrála ještě navíc, jo. Prostě nesmí ty kluci odmítat a musí přijet. Samozřejmě není to jednoduchý, mají nějaké svoje důvody, ale Martin Nečas přijel bez smlouvy. Mě do Paříže taky přijel David Pastrňák bez smlouvy. Byli a jsou před podpisem velkých kontraktů. Prostě tohle to jsou takový ty gesta a přístup k tomu národnímu týmu, bez kterého nemůžeme dál uhrávat ty medaile. Na druhou stranu máme tam teďka, měli jsme 2 roky po sobě výborný kluky ve 20, tak věřím tomu, že tyhle ty hráči to postupně budou doplňovat, některý další vylítnou taky, některý mají ten náběh delší. Z těch obránců my jsme měli ze 7 backů 4 z extraligy, jo, který neviděli jsme tam až takový rozdíl mezi těma hráči. Carlson, Hedman, Dalin, prostě to byli beci, kteří dohromady mají, já nevím, 30 milionů dolarů, možná víc na smlouvách a prostě nezblokovali střelu, jo, nebo v tom zápase s námi ten výkon, který podali, tak je stál třeba finále nebo určitě finále my tam máme Jiříčka, máme tam Svozela, Mladej Špágr, Ticháček, jo, tak jako jsou tam hráči, který to prostě doplnějí, obměnějí a věřím tomu, že vždycky jsme si nějak dokázali poradit a že ta pauza nebude 14 let, ale bude daleko kratší. Třeba už se to zopakuje příští rok, nebude třeba titul, ale budou medailové pozice nebo účasti v bojích o medaile. Takže věřím tomu, že to zase pomůže trošku nastartovat takovou tu hokejovou horečku a že malí děti se začnou hejbat, že rodiče začnou dávat na sport, nemyslím tím jenom na hokej, ale prostě obecně se hýbat ve školách, že se zlepší tělesná výchova. Prostě je to samozřejmě daň té doby, kdy elektronika, internet a mobily a to všechno, prostě to nevím, jak bychom byli my, kdybychom měli žili v této době, asi by to bylo podobné, oni za to ve finále nemůžou, ale najít cestu, jak to změnit a jak je donutit, nebo donutit, probudit nějakou tu radost v tom sportu, aby ty děti to bavilo a aby to chtěli dělat. Tak i ve mně to probudilo takovou tu už ten hlad po tom hokeji, protože jsem za to hrozně rád, že pro ten český hokej tady ten výsledek, tak i mě to pořádně nabudilo a už se těším. No. Je to ještě ale daleko, teď je přípravná fáze, začíná se ten pravý zápas až někdy 18. září, ale do té doby samozřejmě bude spousta přípravy a spousta práce, tak jako třeba kluci s národním týmem se celý rok připravovali na to, aby během těch 14 dnů udělali takovýhle krásný výsledek, tak já věřím tomu, že z Plzní udělá maximum pro to, aby Plzeň byla úspěšnější, než byla v posledních letech nedokážu říct, zatím je to takový skládání kádru, seznamování se s tím, ale jsem natěšený, už jsem rád, že jsem do toho šel.